otázka toho, jaké aktivity v daňových politikách probíhají na té globální úrovni, jak ať už na úrovni OECD, Evropské unie nebo jiných globálních fórech, i s ohledem na to, jak tyhle ty aktivity dopadají potom na daňové subjekty a daňové správy, daňovou správu v České republice. Pokud se podíváme třeba na aktivity, které provádí OECD, už zmiňované aktivity k omezení rozmělňování daňového základu a přesouvání zisků, tak z pohledu řadového daňového subjektu, poplatníka, podnikatele v České republice, se může zdát, že je to něco, co je pro něj velmi vzdálené a neuchopitelné. Co si myslím, že je dobré se uvědomit, je to, že dříve nebo později tyhle ty činnosti nebo tyhle ty aktivity politiky se nějakým způsobem propíšou i do našeho práva daňového v České republice a daňová správa bude více či méně nucena implementovat ty návrhy, které na těchto fórech vznikají. Z mého pohledu je tahle debata velmi zajímavá, ale mám určité pochybnosti o tom, jestli se podaří dosáhnout těch cílů, které si tyhle OECD zejména v této oblasti předsevzalo. Pokud se podíváte do těch dokumentů, které jsou v současné době k dispozici a které, jak zmiňoval pan prezident Tuček, si kladou ambici do 2 let provést nějaké zásahy do daňových pravidel minimálně členských států OECD, tak, aby nedocházelo k přesouvání zisků do, řekněme, příznivějších daňových jurisdikcí, tak pochopitelně ty ambice jsou tam velké. Nicméně, pokud se podíváme historicky na to, jakým způsobem tyhle ty dohody na úrovni vládní jsou realizované a realizovatelné, tak mám velké pochybnosti o tom, že se to podaří. Shoda na těchto dokumentech mohla být rychle dosažena, tak rychle, jak byla, zejména z toho důvodu, že oni jsou velmi, velmi neurčité a soustředují se právě na takové oblasti, jako jsou morálka v daních, etika, spravedlivost při výběru daní a zdaňování daňových subjektů, což jsou pojmy, které v podstatě v běžném daňovém životě podnikatelů, ale i té daňové správy jsou velmi neuchopitelné a neurčité. Není možné zdaňovat jakoukoliv aktivitu, ať už zisk nebo spotřební daně, na základě toho, co je morální, protože bavíme se o tom, jako co to vlastně znamená. To nikdo neví, o tom můžeme vést nekonečné diskuze, co ještě je morální a co už není. Je právě úlohou státu, aby si řekl, kde vidí přesně tu úroveň té morálky a spravedlivého příspěvku daňových subjektů, a tento svůj názor nějakým způsobem zapracoval do těch daňových pravidel. Úkolem daňového subjektu, daňových poplatníků, je pak teda ty daně podle těchto pravidel zaplatit. My jako daňoví poradci potom stojíme na straně toho subjektu a snažíme se jemu vysvětlit, jak ty pravidla mají být aplikována. Všechno to, ty mezinárodní aktivity v těch daňových politikách, které v současné době jsou v pohybu, se dříve nebo později dostanou i do pravidel České republiky, i když nebudeme si namlouvat, že Česká republika by byla v tomto ohledu nějakým významným hráčem. Ale jak už říkali pan první náměstek Minčič, jsme součástí tady tohoto společenství Evropské unie, členem OECD a nějakým způsobem reagovat budeme. O co nám určitě jde hodně, je, aby to, jakým způsobem budou tyhle ty aktivity propsány do českého daňového práva, aby to bylo srozumitelné a pro daňové poplatníky únosné. O to určitě se budeme zasazovat.